A jdu na to. Počkej, jestli máš, jak se to jde. Na Gabi Cholokia. Na Gabi Cholokia. Ačkoliv výsledky kino svou výzvou připomínalo spíše smuteční místnost, realita byla zcela opačná. To potvrzuje i výběr letošního moderátora, kterým večerem vyváděl známý český bavič Lukáš Pavláček, kterého proslavil hlavně pořad na Stojáka a reklamy na moderátora. A to si Míka zhodností. Škytavka se dostavila to rychle. Se pálí, co? A nebude novinka. Já myslím, že slabý průměr, ne? A budu to dokončit. To je. Už jo. A takže už to dosáhne nic klidně. A jazyk. Tak je. Čeho tam dole přijde? A to sluší. A jo, možná už to teď někdo břiše, jo. Já břiše. A tlaky trošku do hlavy. Tak já to nemůžu zkouknoutí. A už je to dobrý. A takový malý mrchy to byly, co?